Musím vám říct něco úžasného. Jak víte, teď beru chlorelu. Ta je dobrá na žaludek, neboť obsahuje vlákninu, přírodní antibiotikum, růstový faktor, který čtyřnásobně urychluje růst normální střevní flóry a tak dál. Ale hlavně se vyrábí ze sladkovodní řasy. A největší změna, kterou mi tahle řasa dala, je to, že mi narostly ploutve. Au, asi jsem se vykloupila ocas. To byl vtip jenom do úvodu videa. Tak a můžeme začít. Co je nového v mém životě? Úplně všechno. Dneska jsem nenalíčená, protože mám prostě nějak lepší pocit sama ze sebe, tak si říkám, oni mě mají rádi, oni vydrží můj přirozený look. Snad. No, to hlavní, já se budu stěhovat. Jo. Zatím mám domluvený byt s kámoškou a uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě budu spolubydlící, protože nejsem na tom finančně tak dobře, abych prostě mohla chtít něco víc. Ale prostě rozhodla jsem se odstěhovat. A budu se stěhovat úplně až na druhou stranu republiky. Z Ústeckého kraje půjdu do Ostravského kraje, takže... A proč zrovna Ostrava? Mám k tomu spoustu důvodů. Kousek odtamtud bydlí lidi, co mi pomáhají se zaučit do nový práce. Navíc kousek bydlí i moje nejlepší kamarádka Sabina. A kousek od Sabči bydlí i kámoška Nicole, která je taky transgender a pomůže mi prostě v tom městě si zajít k doktorovi, který mi bude předepisovat hormonální léčbu a tak. Víte, transholka, transholce. Hele, je to takový malej inzerát. Já potřebuju se dostat z bodu A do bodu asi R, protože to je docela daleko, z bodu A do bodu R, dejme tomu. Já se budu stěhovat až do Ostravy a jsem z Ústeckého kraje a potřebuju někoho, kdo by mi třeba pomohl, třeba mě tam odvést. Jestli jste z Ostravy nebo okolí, nehledáte spolubydlící? Tam se jenom, kdyby mi nevyšlo to, co už mám domluvené. Ale kdyby tady byl někdo, kdo má dodávku a chtěl by mi pomoct, nebo prostě... Mám tady všude krabice. Přemýšlím o tom nejdůležitějším, který si sebou vemu panenky, protože to je prostě součást mě. Takhle obrovským štosu beden a ty jdou se mnou. Ale neříkejte to spolubydlícím. Samozřejmě je to dost těžký, hlavně pro mamku, protože od sebe budeme strašně daleko a budeme se mnohem méně vídat. Ale já pak věřím, že to prostě mamka dá. Já to taky dám. Já se omlouvám, já jsem se strašně změnila, já to vím, ale to prostě, já mám prostě životní náboj. Já jsem úplně jiná, já už nepotřebuju přes den spát, není mi špatně, můžu se najíst a není mi z toho na zvracení. Tohle téma nechci na YouTube moc vytahovat, ale víte, že jsem měla prostě problém s jezením. Takhle to řeknu, takhle korektně, aby to YouTube nevadilo. Jak jsem se z něj dostala? Nechci dělat reklamu. Možná chci, protože tohle je prostě cesta ke zdraví a sami vidíte, jak to změnilo mě. Ta, která byla úplně podvyživená, chtěla být furt doma, se teď stěhuje. Trochu jsem je přibrala, ale jenom na těch dobrých místech. Nebudu vám ukazovat na kterých, ale... A dokonce mě ta moje změna tak moc fascinovala, že jsem se rozhodla, že zkusím ty výrobky Greenways dostat dál mezi lidi. Samozřejmě jsem si udělala účet, zaregistrovala jsem se, taková trošku začínající práce. Samozřejmě, jak se odstěhuju, tak si najdu nějakou hmatatelnou práci, budu třeba servírka nebo budu, já nevím, něco takového se snad tam najde. Chtěla bych vám ještě něco říct o výrobkách Greenways. Protože kdybyste se chtěli koupit, chtěli byste se koupit přeze mě, tak mi tím strašně pomůžete. A nejen to.
Pomůžete tím hlavně sobě. Opravdu. Já jsem žijící, chodící důkaz. Ale abych vám o těch výrobkách řekla něco víc, neboť když je budu nabízet lidem, musím o tom vědět víc. Udělala jsem si úplně štosy papíru, ať jsem co nejvíc profesionální. A učím se to všechno nazpaměť. Budu si to číst, vám předám informace a já se učím. Na co všechno? Takhle mi to práce, takhle mě vyhodí. Na co všechno vlastně lze zelené potraviny použít? Jsou prevencí a podpornou léčbou proti zánětům a infekčním onemocněním, léčbou metabolických poruch. Jako já teď už můžu jak si přibírat a nejde mi to do povisů té kůže, ale prostě jde mi to do zadku a prostě do těch míst, kam chceme. Protože zelenáče, tak se tomu říká, ať nemusím furt říkat oba názvy, jsou dobrý i pro hormony v těle. V čistém těle fungují líp orgány a orgány líp vylučují hormony. Takhle vám to řeknu jednoduše, ať to tady celý, ať to nezdržuju prostě. Onemocnění dýchacích cest, takže pokud máte astma, stavy dušnosti, tohle hlavní k tomuhle se chci dostat, proto to video dělám. A podporná léčba proti poruchám trávicího systému. Džiny je dechací důkaz. Je to prevence a podporná léčba k některým duševním poruchám. K tomu bych mohla jenom říct, že teď mám trošku problém s tím, kam vyhodím všechny své antidepresiva, protože já jich mám fakt velký štos a jak si už je neberu a necítím potřebu, že ještě potřebuju. Necítím prostě ten pocit, že jsou mi ještě k něčemu. Ječmen má i tu úžasnou vlastnost, že umí vypouštět do mozku serotonin, což je vlastně hormon štěstí. Takže takový přírodní antidepresivum. A musím říct, funguje to. Všechno fajn, jsem spokojená. Teď přichází větší problém. Co s tím letím? Já už to nepotřebuju. A když s tím přijdu do lékárny, asi si budou myslet, že rozpouštím varnu. Pomáhá to i při různých úrazech. Prostě to pomáhá tělu, aby se s tou ránou líp vyrovnalo, aby to ta krev a všechno rychleji štvořila strup a rychle se to hojilo a prostě úplně wow, já jsem teď úplně v novém světě a tohle mě prostě... Takže pokud máte některý z těch problémů, anebo i jiný problém, co jsem četla, ono to léčí i mnohem víc, já to všechno mám v těch papírech, všechno se to učím, takže pokud je nějaký problém, napište mi na jednu z mých stránek, na Instagram nebo na Facebook, a já vám strašně ráda poradím. Strašně moc se těším, že až se odstěhuju, budu to mít blíž k Teovi a uděláme spolu to video, protože mě máte rádi, on je strašně chytrej a když se spojíme, tak to bude bomba. Můj život se tak strašně změnil. Zelený potraviny toho fakt dokážou hodně. To by bylo asi všechno. Moc vám děkuju za pozornost. Jestli jste video dokoukali až sem, dejte mi do komentářů tohle zelený srdíčko, protože to je takový odraz mý aktuální nálady. Zelený srdce. A já se na vás budu těšit zase příště. Samozřejmě příští video bude asi ještě pořád tady. Ale moc se na vás těším. Tak zase někdy. Vaše Jenny.